To se čtou slabíky, víš? Tak to se Ale čte. my to můžeme i po písmenkách, říkala paní učitelka. Aha, dobře. M, E, me, M, O, mo, M, A, ma. S, E, se, S, A, sa. S, A, sa. L, O, lo, L, A, la. L, A, la. S, E, se. S, O, so. S, A, s, sa. M, A, ma. M, E, me. M, O, mo. L, E, le. L, O, lo. L, E, le. Výborně, Liduško, na poprvé. A ještě mi přečti tady ty písmenka, které jsme měli číst včera. Jo? P, S, M, V, A, E, O, P, S, M, L, S, M, P, L, E, A, O, A, E, O, P. Výborně, super. Mhm.